dám jednu ze svých úplně nejstarších písní. Neřeknu vám název, neboť jsem ho ještě nevymyslel. Tu píseň už mám dlouho, ale tak je to takový. No. Většinou to hraju na kytaru elektrickou. To bude asi električná, že? Takový to... Jo, a, tak, ale to není to úplně stejný, mám to trošku jinak. Teď jsem si cvakl, já nevím, jestli jste si, kdo jste tady kytaristi, jestli jste si všimli rozdílu. To první mělo znít jako Martin D28, pak jsem tady to přecvakl na 12 strunou, a teď jsem to cvakl, prosím tebe, na najlonku, to je simulace najlonky, jo. Tak.